Přátelé, takže tohle zvířátko, krásný, nádherný doktůrek, tygříček srdíčkovi využil příležitosti, kdy teta tady dala nahoru všechny věci, protože tady bude vytírat. A podívejte na něj, doktor takhle prostě tady leží v podkladovém matroši a máme tady na stolečku vlastně všechno, co budeme potom třídit kočičkám do podiček a tak dále. No je to velký, je to neuvěřitelný, kocourek je úžasný a je neuvěřitelný, ale stařinký doktůrek tady prosím pěkně. Poslední krevní zkouška dopadla dobře, preventivní prohlídka, ale není to úplně vypovídající, úplně ovšem, protože kocourek samozřejmě stárne, něco malinko šel s váhou dolů, je krásný, je milovaný. Chtěla jsem říct, že přišel s obrovskou ránou v oblasti krku do útulku, že prodělal fakt peklíčko, musel mít velké potíže v té původní lokalitě, protože on přišel vyhublý, obrovská zhnisaná rána, tam mu byla zrevidována, měl i vysoké ledvinové hodnoty, takže nemohli jsme ho dát do plné narkózy, byla velká příprava, paní doktorka Šárka přijela do útulku a vlastně akutně navíc a bylo to velký, bylo to vážný, řešili jsme nemocný střívka u toho, když se rozjede jedno, tak jede dalších x problémů a nakonec se z toho kocourek dostal, měl tam i záněty močového měchýře, střívka jsme srovnali, trvalo to ale asi 3/4 roku a je to prima kluk, který tady s námi vlastně píše útulkové dějiny a je úžasný. Mějte se krásně, přátelé, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.